Nacházíme se nedaleko Václavského náměstí v ulici Na Příkopě a adresa Na Příkopě 16 je sídlem Vyšší odborné a střední průmyslové školy elektrotechnické Františka Křižíka. Já bych vás chtěl pozvat na krátkou prohlídku moderní školy 21. století. Škola se skládá ze dvou částí. Vyšší odborné školy a střední průmyslové školy elektrotechnické. Máme tady dva obory, a to obor elektrotechnika a obor informační technologie. Pokud si žáci 9. tříd zvolí obor informační technologie, tak celé 4 roky je program studia dán. Pokud si zvolí obor elektrotechnika, volí si specializaci až ve 3. ročníku. Studenti tak mají na výběr energetiku, zabezpečovací techniku, automatizaci nebo robotiku. Ta patří mezi oblíbené předměty. Využíváme tady Lego Mindstorm, ve kterými studenti napříč všemi ročníky jsou rozděleni do skupin a oni na základě zkušeností z programování, které mají i z předchozích ročníků, potom sestavují celý ten model úplně od základu po jednotlivých částech, takže aplikují vlastně znalosti ze strojnictví, z nějaký mechaniky, potom naprogramují celý ten autonomní systém. Baví mě tady nejvíc přístup učitelů, protože se s nima dá na všem domluvit. Baví mě tady práce na počítačích a práce v dílnách. Určitě to milé prostředí. Nejvíc mě tady zaujaly hodiny robotiky a taky kroužek. Potom určitě mě baví malování výkresů a vlastně to procvičování všechno kolem. Mě tady baví třeba praxe a různý odborný předměty, jako třeba elektronika a energetika. Škola je vybavena moderními dílnami a laboratořemi. Nechybí ani audiovizuální učebna angličtiny. Ta výuka probíhá v podstatě tím způsobem, že žáci mají každý svůj počítač, mikrofon, videokameru. Zaměřujeme se na všechny klíčové kompetence, mluvení, čtení, poslech. Určitě mě to baví, je to lepší než na základní škole nebo v jiných učebnách. Můžeme mluvit spolu tady přes ty sluchátka, přes celou třídu. Nic nás tady neruší, vlastně žádný jiný okolní zvuky. Škola má 4 nově vybudované učebny v rámci projektu Centra interaktivní výchovy. Jedna z nich, multimediální, sloužila taktéž pro online výuku. Další učebny jsou určené pro výuku cizích jazyků, fyziky nebo 3D tisku. Tahle učebna je vybavena takzvanými sprouty, což jsou v podstatě počítače all-in-one, který mají na nástavci projektor a dole mají projekční plochu, která může být použita jak pro 2D snímání, to dá jako skener, tak jako 3D snímač tadyhle, kde se to dá pak snímat 3D, anebo se dá ta plocha použít prostě jako druhá plocha, na které se dá kreslit v grafických programech. To byla tedy krátká exkurze po naší vyšší odborné a střední průmyslové škole elektrotechnické Františka Křižíka. Pokud chcete vidět více, přijďte se podívat na Den otevřených dveří nebo si prohlídněte naší 3D prezentaci. Budeme se těšit. Bližší informace spolu s 3D vizualizací a termíny dnů otevřených dveří najdete na internetových stránkách školy.